Chcete vybudovat pasivní příjem? Prodali jste firmu a nevíte, kam peníze investovat? Chcete sestavit takové investiční portfolio, které se bude dědit z generace na generaci? V tomto podcastu si pravidelně povídám převážně o vzestupech a pádech českých podnikatelů. Moje jméno je Jan Sušanka a vítám vás u podcastu Podnikatelská mysl. Jsem majitelem poradenské společnosti Sušanka Partneři. Mojí vizí je naučit lidi, a investory správně investovat a čerpat pasivní příjem za jakékoliv situace na trzích. Mým speciálním hostem je člověk, který řídil společnosti MBank a Vodafone a zakladatelem startupu Latrvan pro efektivní řízení spolupráce, výkonu a engagementu. Jiří Báča, Jiří, dobrý den a děkuji, že jste přijal mé pozvání. Dobrý den, Honzo, děkuji. Já bych se na úvod chtěl zeptat, vy jste vystudovaný finančník a dlouhé roky jste působil na vrcholových pozicích vlastně v českých i tuzemských bank a pak jste přešel vlastně do telekomunikace, do společnosti Vodafone. Co vás vedlo k té změně, nebo jak vlastně srovnáte tu změnu z těch financí do té telekomunikace? Tak já to teda rozdíl, mě se zeptal na dvě věci, co, co mě k tomu vedlo a, a druhá věc je e, vlastně to srovnání. A co mě k tomu vedlo, kdybych to vzal jedním slovem, tak to byla zvědavost, ale ten příběh je mnohem prozajíčtější, kdy já jsem působil v té době v GE a, a upřímně říkám, že GE je jedna z nejlepších společností, v kterých, v kterých jsem měl možnost působit a, a v té době určitě to byla jedna z nejlíp globálně řízených společností a byl jsem tam strašně spokojený a neměl jsem vůbec žádný důvod odcházet. A, a, a je pravdou, že tenkrát mě oslovili headhuntersi, Jestli bych se nechtěl potkat s lidma z Vodafonu, že, že tam mají strašně zajímavou pozici. A já jsem řekl, že je to nesmysl, že, že jsem se v úvodzovkách narodil pro bankovnictví a v bankovnictví i umřu. A, a s tím jsme se rozešli. Oni se po, po pár měsících ozvali znova, že, že by stálo za to, abych se aspoň potkal s Muriel Anton, která tady v té době působila. A, a já jsem chvilinku ještě vzoroval, oni mi říkali, že stejně bychom se měli vidět. Já jsem Muriel potkal jenom kdysi někde letmo. A, a tak jsem řekl, tak se potkám s Muriel Anton. A, a, a ten příběh je o to veselější, že, že já jsem opravdu došel k tomu, že je to nesmysl, že, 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 že jsem bankéř a zůstanu bankéř. A telekomunikace mě v tu chvíli nějak, nějak neoslovovaly. Tak jsem vlastně den předtím, než mělo být to interview s Muriel Anton, tak jsem volal a, a do té hranterské firmy, tam už byla jenom uh, nějaká slečná asistentka, já jsem říkal, nezlupte se na mě, já jsem došel opravdu k tomu, že je to blbost. A, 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 a zrušte, prosím, jakoby to setkání. A ona, ona takovým velmi smutným až kajícným hlasem uh, říkala, že to už fakt nejde, uh, jestli bych se s ní teda nemohl potkat. Tak jsem den na to se potkal s Muriel Anton, což je mimochodem uh, naprosto úžasný člověk. Uh, já Muriel uh, doslova fakt mám strašně rád do dneška. Je to člověk, který se vždycky objeví, když ho nejvíc potřebujete naprosto nezišně a, a najednou jsem seděl proti člověku, který mi extrémně vyhovoval, byla to strašně příjemná debata, pak jsem se potkal se spoustou dalších lidí během toho procesu poznávání se, ať už to byla Táňa Richter, nebo to byl Filip Hama, všechno to byly mimořádně zajímaví lidi a vlastně to, o čem jsme si povídali, bylo zajímavé a vznikla tam obrovská chemie a, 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 a pak už to byla zvědavost, zvědavost, kterou oni mi naočkovali že, že když jsem uspěl v bankovnictví, tak by bylo dobré si zkusit, jestli vlastně uspějete v úplně jiném a, oboru. A, a tak to je to, co mě tam a, vlastně přivedlo, nebo to co, to, co bylo tou příčinou. No a těch rozdílů je strašně moc. Bankovnictví a telekomunikace a, jsou obě dvě odvětví, které jsou si podobné v tom, že jsou regulovaný. A, a mimochodem, kvalita těch regulátorů je galakticky odlišná. To bankovnictví Česká národní banka je neuvěřitelně kredibilní instituce s vysokou kvalitou. A, a zároveň to bankovnictví je neuvěřitelně zajímavá disciplína, komplexní disciplína, opravdu je krásný. Když, když řídíte banku, tak musíte zvládat spoustu věcí, které jsou uh, dohromady komplexní. Uh, naučíte se strašně věcí o tom, jak vlastně běží svět, nejenom. Nejenom ty finance, ale vlastně jak funguje ekonomika, stoupíte nebo máte možnost ovlivňovat nepřímo obrovské množství životů lidí, protože vy od jedněch ty peníze berete a dáváte těm, kterým je potřebujete, ale máte zodpovědnost k těm lidem a, a je to prostě složitá disciplína. Telekomunikace jsou asi jednodušší. Ale zase se musíte naučit spoustu o těch technologií. A zatímco dřív ty banky se dívaly ještě v dobách, kdy jsem tam působil hodně zpátky a, a vlastně byly, nebo jsou vždycky založený na důvěře, ale vždycky se díváte hodně zpět, abyste mohli podle toho řídit tu budoucnost. Tak ty telekomunikace se mi zdály, původně že se, že se, že se dívají hodně technologiema dopředu. Je pravda, že ty banky byly donuceny tím, co se děje na trhu, se dívat strašně moc dopředu a když tu kompetenci neměli v těch bankách, tak si ji prostě brali zvenku. V tom se banky velmi posunuly a posouvají opravdu digitálně velmi dopředu, jsou donucení tím trhem. A telekomunikace naopak jdou spíš zpátky, mám pocit, směrem k nějaký komoditizaci, kdy tím, že oni jsou monopolisti, vždycky na trhu máte maximálně tři čtyři operátory, na prosté většině zemí máte tři operátory a oni mají dominanci a, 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 a to vlastně jim dalo velmi velký komfort a možná je to nenutí dnes a denně v té konkurenční v vřavě, které jsou třeba v jiných odvětvích, skutečně soutěžit a vymýšlet nové věci. A ačkoliv jim to dělá obrovský výnos, tak možná je to táhne trošku zpátky v tom smyslu, že se stávají infrastrukturou a možná jenom infrastrukturou, že tam není ta velká odlišnost. To, co je společně, vždycky řídíte lidi. A, ty, a to řízení lidí je, je mimořádně podobný, jenom děláte s jiným profilem lidí. A Jirko, teďka mě napadla ještě s tímhle otázka. Vy jste vlastně, tyhle firmy jsou vlastně takzvaně korporátní. A teď jste vlastně založil startup v roce 2018. Jaká je změna z toho korporátu do toho startupu v tom, v tom myšlení a to chování té firmy? Je obrovská. Ty dva světy jsou nezměřitelné. Pokud přijdete z bankovnictví do telekomunikací, tak jenom změříte, změníte obor, ale zůstanete v té velikosti. Pokud se posunete do, z té korporace, velké korporace, do něčeho, co dynamicky budete, to je to úplně jiná disciplína téměř ve všem. Vy si nesete obrovskou zkušenost, ale ta dynamičnost je velmi vysoká. Já jsem měl štěstí, že, že, že jsem ho zakládal skutečně s lidmi, který jsem si vybral. Už tím to začíná. Vy pracujete jenom s lidmi, s kterými chcete pracovat, zatímco v korporaci to může být trošku jinak. Tam ne vždycky si všechny uh, musíte vybrat. Ve startupu je okamžitě vidět, kdo dělá a kdo nedělá kdo se jenom veze. Zatímco v korporaci je schopno obrovské množství lidí přežívat s nižším výkonem nebo tím, že se jenom vezou. Ale na druhé straně máte tu nejistotu, vy musíte skutečně nesadeně bojovat o to svoje přežití. Zatímco v té korporaci máte svoje jisté do, do, do značné míry. Ale jsou to i věci, které jsou velmi odlišné v tom, že v korporacích vám spousta lidí, ke kterým máte i důvěru, říká, ale tudy prostě nemůžeme jít, tyhle ty technologie nemůžeme používat, nebo vlastně ani netušíte, že některé technologie existují a najednou přijde do startupu a zjistíte, že jste schopen dělat věc 50krát, 100 x levněji a děláte ji ještě mnohem lépe. Některé věci prostě musíte dělat mnohem rychleji, Nepřemýšlíte o tom, jestli to bude za rok, za dva, ne. Vy přemýšlíte, že to potřebujete za dva týdny. Z těch odlišností je obrovské množství. Samozřejmě všechno má svoje plusy a svoje minusy, ale ta míra nezávislosti je velká. Stejně tak ve startupu nebo ve firmě, kterou si budete, se snažíte dělat jenom věci, které mají smysl. A zatímco v korporaci jste mnohdy nucen dělat i spoustu věcí, které prostě k ničemu nevedou. Nebo je tam spousta věcí, které jsou jenom proto, aby byly. Proto, aby ta korporace mohla existovat. A vy jste zmínil, že potřeba si vybrat kvalitní lidi do toho startupu. Jak jste si třeba vybíral konkrétně vy? Co, co byl ten rozhodující faktor, že jste se řekl s těma lidmi, chci jít do toho startupu? Je to, je to vždycky kombinace a mění se to ještě v průběhu času, protože my už máme e, velký kus cesty za sebou. Na začátku je to, že víte, co chcete postavit. Máte tu vizi, víte, kam chcete dojít a podle toho, co chcete postavit, si volíte ty typy lidí. To znamená, já jsem hodně přemýšlel zejména v té technologické oblasti. Já mám vlastně čtyři naprosto odlišné e, typy lidí, který se velmi doplňují a každý mi dodává do té technologické části nějakou z těch komponent. To samé platí o datové části, ale pak jsem potřeboval někoho, kdo je špičkový na produkt, na vývoj, na, na design, na layout. A vy přemýšlíte o lidech, který znáte, ke který máte důvěru, stejně tak v oblasti komerční. A tam to bylo hodně o tom, jak ty lidi znám, co jsou schopni do toho vložit, o tím svým intelektem a, a svojí energií a svým časem a svojí zkušeností. A v průběhu času tam přidáváme velké množství lidí, kteří už jsou, řekněme, spíš na začátku cesty, než pokročilé části cesty, které do to dávají energii, drive, chuť se učit, schopnost věci posouvat, vidět je, vidět je jinak. Mění se to v čase, protože na začátku jsme vyvíjeli a designovali a teď jsme ve fázi, kdy, kdy, kdy už máme zákazníky, nabíráme jich víc a víc, nabíráme jich v různých zemích ale tam už jsme zaměření hodně na to, aby ty zákazníci byly maximálně spokojní, aby měli komfort, aby získali ten výstup, který, který, chtějí. Mění se to v čase, ale pro mě vždycky bylo důležité, aby ty lidi měli energii, byli schopni tu energii předávat, byli schopni věci dělat. To znamená dokončovat ty, ty věci, měli nějakou vášeň a měli nějakou expertízu, ale ta expertíza se vždycky dá doučit. Ty ostatní věci buď máte nebo nemáte. A teď, teď mě ještě napadá s tímto jedna věc. Hodně podnikatelů z těch 90. let říkají, že potřeba se obkopovat vlastně chytřejšími lidmi, než jsou oni sami. Jak, jak to vnímáte vy? Máte to podobně, nebo to myšlení máte, máte jiné? A tohle tím, téma. že už jsem ven z korporací, tak nemusím říkat vždycky ty fráze. Tohle je věc, kterou si přečtete, když se otevřu LinkedIn, tak ji tam najdu možná tisíckrát s jiným obrázkem. Samozřejmě je dobré mít uh, chytré lidi a chytřejší než jste vy. Vždycky záleží na té oblasti. Uh, vy máte nějakou vizi? A potom potřebujete chytřejší lidi na ty části těch komponent, aby vám ji tam nedali ani dali. Aby va, já, já jsem schopen vymyslet, jak má fungovat algoritmus, ale nenakóduju vám ho. Hmm. Potřebuji špičkový lidi, aby mi to převedli do toho algoritmu. Potřebuji, aby lidi v té technologické části uh, ty věci propojili. Musím k ním mít důvěru, protože kdybych tu důvěru neměl, tak, tak, tak to prostě nepostaví. A, a já, já tu oblast třeba dostatečně neznám. To samý platí o datové části, uh, o části řekněme produktový nebo designový, layoutový. Zná ty lidi určitě musí být mnohem chytřejší, než jsem já v té oblasti. Na druhou stranu vy musíte dát nějaký směr a musíte koukat na to, aby ten směr byl, byl nějak dodržovaný, protože pokud ztratíte fokus, pokud ztratíte zaměření na ty nejdůležitější věci, tak budete dělat všechno a nic zároveň. A pojďme se teďka přesunout už k tomu vašemu startupu. Vy mm -hmm. jste ho v roce 2018 založil s kolegy a jedná se vlastně o efektivní řízení spolupráce. Proč zrovna tohle téma jste si jakoby vybrali pro to vaše podnikání? Já se vždycky těším, když o tom mám mluvit v češtině. Z jediného důvodu, uh, my máme spoustu věcí v angličtině, to nezastírám, a v mnoha dalších jazycích. A všechno, co my děláme v té angličtině, zní tak nějak lépe, než když se to mm -hmm. řekne v té češtině. Uh, ten příběh vznikl ne ani ne vlastně v roce 2018, ale 2017, když jsme to, když jsme to vymysleli a, a my jsme přemýšleli, nebo na začátku byla ta naše zkušenost, ta zkušenost s tím, jak ty korporace fungují, jak fungují ty velké firmy. My jsme měli k dispozici obrovské množství řešení, ale ty řešení prostě normálně lidi nesnášeli. Oni neradě používali a upřímně já jsem je taky nerad používal, protože prostě jsou voškliví, jsou nefunkční, vy z nich nemáte data a nemáte z nich výstup. A a jenom víte, že za ně platíte peníze. To znamená, nepřinášeli nám hodnotu. A když jsme vlastně nic podobného nevěděli, tak jsme se rozhodli, že to, že to, uděláme, že to uděláme sami. A, a, byla to vlastně schoda náhod. Já jsem se ten někdy v listopadu 2017 někde v Silicon Valley a a chodili jsme z jední uh, fanci jako takový cool společnosti do druhé, ať už to byl Google, nebo to byl Facebook, nebo to byl Twitter, nebo to byl jiný ne, Netflix a najednou jsem seděl v Microsoftu a měl jsem pocit, že jsem trošku v minulosti ve vší úctě k tomu, co a jak dělá Microsoft, byl jsem v zasedačkách LinkedInu a, a, a vlastně na dálku jsem měl řídit uh, tu společnost tady, na dálku jsem měl dělat spoustu věcí, najednou jsem si myslel, že to nefunguje, a vlastně v ten den jsem pochopil, jaká díra obrovská je na trhu, co vlastně chybí z pohledu moderní technologií, ale vlastně i používání konkrétními zaměstnanci. A tam jsem se mentálně odpojil a napsal jsem první vlastně tři designy, první rámcový algoritmy a všechno to dneska funguje a jsme za to rádi. A pro koho vlastně ten, ten váš startup, ta společnost Soutrovan je určená? Kdo je vlastně hmm. konkrétní vlastně uživatel váš? Já, bych tu odpověď trošku strukturoval, protože na to se dá odpovědět různými způsoby. Když to řeknu obecně, my máme dvě základní cílové skupiny. Ta první cílová skupina jsou zaměstnanci a my opravdu to stavíme od začátku tak, aby ty lidi to milovali, aby to měli rádi, aby jim to přinášelo obrovský užitek, protože teprve potom může to přinést užitek a hlavní benefity té druhé skupině, který to prodáváme, a to jsou ty firmy. To je ta první odpověď, ta druhá je trošku širší. My jsme zaměřeni primárně spíš na větší firmy nebo na úplně velké firmy. Nevadí nám, když máme středně velkou firmu nebo středně malou firmu, když nám to dává smysl a té firmě samozřejmě taky, ale primárně jsme zaměřeni na větší firmy. Začínali jsme se zaměřením, řekněme, na takzvané límečkové, ať už jsou to firmy v bankách, v telekomunikacích, v takzvaných utility salonerů jsme zjistili, že takzvané modré límečky ve službách, ať už jsou to hotely, retaileři, nebo jsou to share services call centra, tak vlastně ty lidi tam nás používají ještě častěji a radši, takže máme i dva základní segmenty tímhletím způsobem. A pak bych ještě o tom zaměření mohl mluvit díl, ale to bychom tady byli hmm. dlouho. A vy jste vlastně zmiňoval, že že se snažíte vlastně dělat uh, lidi, vlastně, které, kteří to využívají tu vaši platformu šťastnější a spokojnější. Tak by mě zajímalo, jestli se vám to, jakoby, nebo jestli se to tím lidem díky vám jako daří? My máme výhodu, že všechno, co děláme, měříme. A měříme to pořád. Měříme to 427 a těch vstupů dat máme obrovský spektrum. Takže víme téměř jistotu, že se nám to daří dělat ty lidi spokojnější a, šťastnější v práci. Pak už jsou samozřejmě jejich, jejich životy, ty už my neovlivníme a ani ovlivňovat rozhodně nechceme. Ale téměř bez výjimky se nám to daří. Teď prožíváme velký dobrodružství, který se děje okolo nás, složitou situaci ve všech zemích, kde jsme, která je způsobená covidem a tam i víme, že jsme schopni ovlivňovat i tu složitou situaci, v které se ty lidi a zejména ty firmy ocitly. Ale daří se nám to, jsme schopni to měřit. A vy jste vlastně tady zmínil ten covid, tak já bych se možná nad tím trošku tady zastavil. Vy jste mi vlastně o přestávce říkal, že jste dokázali vlastně změřit přesně ty, ty čísla, které tady vlastně budou, nebo které byly v Itálii dneska v Čechách. A jak se vám tohle vlastně jako by povedlo, nebo kde ten... Na tom není, my se bavíme teďka o číslech, které se netýkají firm, ale týkají se nás, týkají se nás, to znamená to, co možná nebylo až tak známo, třeba ty v Čechách, my jsme se potkali před měsícem a půl a na tom setkání já jsem vlastně říkal, co nastane a, ono bohužel do posledního písmene, respektive čísla se to stalo, tenkrát tam byla skupina, která mi moc nevěřila, vy jste byl v té skupině, která mi věřila, děkuji moc krát. A... Ono to není žádná, to není to něco, čím bychom se zabývali, to je úplně mimo nás. Já jsem, já mám rád čísla, jsem poslední daty, mám lidi okolo sebe, kteří jsou poslední daty a ono bohužel nebylo tak složité před už několika měsíci vědět, kam se v České republice dostaneme a bohužel tam jsme. Takže my to nebereme vůbec, že by se nám něco povedlo. My jsme jenom netušili, že, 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 že ta vláda to neví. Přiznám se, že já jsem si myslel, že vláda jenom dělá, že to neví. Pro nás bylo šokující asi dojít zjištění, že to opravdu nevěděla, protože spočítat ty čísla, udělat ty predikce, takzvaný vintage, kam se to bude vyvíjet jak se to bude vyvíjet, nebylo zase až tak složitý. Bohužel teď jsme v situaci, v které jsme a ještě nějakou dobu ní budeme. A teďka bych se ještě chtěl od toho vlastně uhnout na, na téma vlastně Jaký je přínos pro zaměstnavatele, třeba pro ty uh -huh. firmy, uh -huh. když si vlastně, vlastně vezmou tu vaší platformu a začnou ji využívat a začnou ji nabízet svým zaměstnancům? Co je ta hlavní výhoda? Proč by ta firma si vás měla uh -huh. vypořídit nebo tu platformu vaší? No, vždycky tam musí být hodně benefitů, jinak by se nás nekoupili a, a neměli nás. A já začnu asi voku zpátky. Já, když jsem seděl v těch korporacích, tak my, když jsme se potkávali s, těch, v těch, s těma podobnýma firmama nebo firmama, který působí v tom sektoru, v kterém se pohybujeme my, tak jsme slyšeli obrovské bla bla, bla bla to znamená, vždycky tam někdo přišel a říkal, hele, my vám zvedneme engagement o 4%, to vám zvýší profit o procento. To byly strašní báboli, to nikdo hmm. nikdy nespočítal, nedokázal. To znám, já jsem svůj tým a, a ten Lutheran jsme od začátku stavili tak, aby jsme byli postižitelný na hmatatelných a měřitelných benefitech. To znamená, my jsme schopni těm firmám výrazně snížit attrition, to znamená to, jak jim odchází lidi, vydělají tím peníze. Jsme schopni výrazně zvednout výkon, jsme schopni výrazně změnit produktivitu, zvýšit produktivitu, jsme schopni jim snížit lidi, kteří jim vyhoří. Jsme schopni jim ovlivňovat neproduktivní meetingy, že je totálně pořežeme. Je tam spousta věcí, které mají vždycky dopad do reálných peněz. To je to, co je úplně na konci, ale my to říkáme na začátku. To znamená, my jsme připravení být na success fee, že, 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 se budeme podílet na tom úspěchu finančním té firmy. A to je ta část, která jedna. Druhá, proč si nás určitě firmy berou, na rozdíl od mnoha jiných, my máme prostě kontinuální reální data, ty data jsou big data a jsme schopni je zobrazovat tak, jak je nezobrazuje v podstatě většina našich konkurentů a sbíráme tím nejjednodušším způsobem. Prostě lidi nás rádi používají a tím, že nás používají, tak je tam spousta aktivit a tím, že dělají spoustu aktivit, tak vlastně my jsme schopni propojit data, které do téhle doby nebyly propojeny. My máme osm nějakých modulů nebo produktů, který každý generuje naprosto odlišný zdroje dat. A my tím, že je dáváme dohromady, tak ty data vlastně vytváří ten benefit nejenom ale pro ty zaměstnavatele, ale i pro ty lidi. My to od začátku stavíme tak, aby ten benefit, ten přínos byl pro obě dvě strany, protože jinak si myslíme, že to nefunguje. Vždycky ty věci, které já jsem zažil v korporacích, kdy ty lidi se donutili, nahnali, museli, něco vyplnili a ještě nedej bože na to někdo dohlídl, pak se domluvilo po několika měsících, co se vlastně těm zaměstnancům řekne, z mýho pohledu nemůžou dlouhodobě fungovat. A vy jste, Jirko, teďka zmínil hodně důležitou věc pro mě. Vy jste vlastně říkal, že se, že se vlastně účastníte na tom úspěchu v té firmy. Že pokud bude mít úspěch mm -hmm. ta firma, tak budete mít úspěch i vy. A to je pro mě poměrně jako překvapivá informace, protože znám hodně českých firm, konzultační, který mají fakt jenom ty fixní poplatky a prostě nejsou závislí na tom úspěchu. My třeba taky v investicích máme ten úspěšný nějaký výkonnostní poplatek. A jak to, že takhle vlastně vy o tom přemýšlíte a přistupujete a co vás vlastně donutilo nebo proč vlastně takhle k tomu přistupujete, proč si tam nenecháte vlastně účtovat ten fixní? Já mám pocit, že, že, že ta odlišnost už je na tom začátku té naší debaty. Já tím, že jsem strávil větší část svého profesního života v těch velkých firmách, a měl jsem možnost je řídit, tak vím, co mi přinášelo tu přidanou hodnotu a co jsem vnímal spíš jako náklad nebo jako nutnost nebo jako něco, co mi nasadila ta korporace do života. Takže my jsme od začátku přemýšleli tak, že jestli chceme, aby jsme uspěli, tak ty firmy se nás musí brát, protože budou mít přínos a říkali jsme si, co v těch firmách funguje a nefunguje a jak vlastně ta firma z druhé strany, ať už z pohledu zaměstnavatele nebo spolu zaměstnance, přemýšlí. A vy musíte přinést hmatatelnou hodnotu a zároveň ty vás musí mít rádi a, a, musí to být měřitelný, abyste měl dlouhodobý vztah. Protože jinak pak už to jsou takový ty vendorolky, kdy vy se tam prostě nadspete uh, více či méně čistou formou a držíte se tam zuby nechty tím, že jste tam v podstatě zaháčkovaný. My se snažíme dělat naprostej opak, my samozřejmě tam chceme být taky zaháčkovaný, ale my to děláme tak, že uh, my přesvědčujeme tím výstupem a přesvědčujeme tou zkušeností, kterou s náma mají nejenom ty zaměstnavatele, ale i ty zaměstnanci. To si myslím, že je obrovský rozdíl, který je. A, a tím, že my jsme vstoupili, my jsme původně si mysleli, že v segmentu velkých firm budeme úspěšní až mnohem později, ale tím, že jsme zjistili, že jsme v tomto segmentu úspěšní vlastně už teď, tak musíme přemýšlet jinak, jinak by to nešlo. A pardon, a čím si to vlastně dokazujete, nebo čím si to vlastně jako zdůvodněte, že jste uspěli už takhle brzo vlastně v těch velkých firmách? Já bych nemohl o zdůvodňování, já si myslím, že první věc, která je, jak ten trh vlastně vypadá. Vy máte na jedné straně uh, dinosaury typu SAP Success Factors, Workday, Oracle, to jsou prostě uh, těžký, těžko pohybující se stroje, který si nechávají platit strašně moc peněz v podstatě za úplně všechno. Z pohledu uživatelé, s proměnutím, jsou oškliví uh, a nedávají vám přidanou hodnotu a oni se nemůžou moc pohnout dopředu, protože už mají vytvoření tzv. špagety. Oni už mají vytvořenou tu infrastrukturu a Češko se jim hybe, maximálně vždycky něco koupí za velký peníz a nějak to tam složitě dodrátujou. Pak máte relativně hybitý firmy globálně, my bavíme se o globálním trhu, který umí jednu věc nějak dobře, což mají rádi třeba investoři, když umí jednu věc dobře, ale Není tam nic, co by propojovalo ty věci hladce, že, že, když uděláte něco v jedné věci, tak se vám to automaticky objeví v další, že pro ty lidi je to bezpracný, že vytvoříte prostě nějakou platformu trošku podobnou ekosystému, spíše to platforma než ekosystém a že je to uživatelsky strašně příjemný. Na to si myslím, že nám velmi pomohlo ten stav toho trhu. Protože to není, že ty velké firmy jsou hloupě těžko tenážní. Vůbec. Ne. I velký, ty největší, my to říkáme voškivě, v češtině zní korporace, strašně voškly, ale ty velké firmy moc dobře vidí, jak se trh vyvíjí, moc dobře vidí, jaký jsou trendy a když jste ve firmě a mluvíte s těmi, s těmi šéfy, oni strašně dobře vědí, co, co se děje, oni nejsou hloupí, aby netušili, že jejich zaměstnanci utíkají do Whatsappu, Facebooku, Instagramu a, a pak přijdou z těchto těch prostředí do toho vošklivého uh, systému, který mají v té firmě a prostě ho nepoužívají, nemají ho rádi. A nejsou hloupí na to, aby nevěděli, že když ho nepoužívají, tak vlastně nemají ty data, nemají ty benefity. Znám, že jsme to od začátku stavili tímhle tím způsobem, aby ty lidi to měli rádi, aby to používali. A Jirko, vlastně ty podobné nástroje, jako je ten váš, mm -hmm. tak ve světě existují. Ale vy jste vlastně to dokázali jako jediný skloubit do jednoho vlastně unikátního nástroje nějaké vnitrofirmní mm -hmm. Facebookové stránky. Jak se vám tohle podařilo? Já, jsem vždycky, já nemám rád, když, by, když nás někdo přirovnává k Facebooku, já vím, že minimálně z pohledu koncového uživatel to, to, nikdy tak vypadá, uh, aspoň tak tady komponenty sociální sítě. Ne. A uh, jsou věci, které jsou podobné. Uh, to znamená, někdo dělá server, někdo dělá nějakou feedbackovou platformu, někde máte nějaký performance management, někde máte interní sociální síť. Pak jsou věci, které máme unikátní. My opravdu umíme vytvářet profily každého člověka ve firmě, Máme věci, které jsou bubliny, kdy, kdy, kdy dáváte strašně gamifikovaně, že víte, ty lidi vědí, co o nich ty ostatní říkají, hezký, hez, hez, velmi hezkou formou. Máme i ty i ty to sbírání těch dat, ten insight způsobem, který nikdo nemá algoritmově. A tak, tak to zná, máme kombinaci něčeho, co je a funguje, a něčeho, co je nový a posouvá to dál. Ale přesně to, co jste říkal, já jsem byl strašně tvrdohlavý v tom, že neuděláme jenom jednu věc a vyzkoušíme a pak tomu postupně budeme dělat nějakou další věc, protože jsem si moc dobře uvědomil, že když ty věci budeme dobrý, tak bohužel už nás to neposune, a pak nás něco přejede velkého, co bude schopno ty věci dát dohromady. Já jsem viděl, že pokud máme dodat opravdu velký benefit těm firmám, ale i těm zaměstnancům, tak my musíme být schopni generovat ty data s naprosto odlišných zdrojů 24/7. Takže máte performance management nebo people survey jednou za rok, ale že to běží pořád a že ty věci jsou propojené a že vy budete schopni s extrémní přesností predikovat, co nastane. Aby se přinesli tu hodnotu jenom tehdy, když budete vidět, uh, schopen spojit věci, které se týkají výkonu a týkají se uh, toho, jak ty lidi se cítějí, jak ty lidi mezi sebou komunikují a tým, a že když je někde nějaká změna, tak to propojíte s ostatními daty. Od začátku jsme viděli, že to musíme propojit. Bylo to strašně náročné, mám špičkový lidi, kteří to byli schopni postavit a, a, a za to jsem vděčný, protože Oni, když se ke mně přidávali, tak to existovalo jen v mojí hlavě a znělo to trošku jako bláznivý nápad. V tuhle chvíli to vymazlení, funguje to, používá to obrovský množství zákazníků, a hlavně uživatelů a za to jsme rádi. No. To zná je to tvrdohlavost, posedlost a víra, víra v to, co stavíte a víte, proč to stavíte a pro koho. A Jirko, když bychom se vrátili ještě zpátky úplně hmm. na začátek, jak třeba náročné pro vás a pro ten startup bylo vlastně ty, ty finance vlastně <laughs> na tom začátku, protože hodně, hodně startupů dneska chce hned investora, aby vlastně to mohli jo, jo, rozjet jo. globálně. Jak to bylo u vás? Vy, pokud jen tak žádného investora nemáte. A, tohle je asi jedna z nejzajímavějších otázek. A pokud jsme vlastně zmiňovali ty korporace, jako jsou ty, ty korporace s takovým mírným negativním nádechem, tak já zase musím říct, že i startupy můžou mít určitý negativní nádech, že já jsem se strašně moc naučil o investorech, venture kapitalistech, o, o vlastně cyklu, že máte obrovské množství startupů, který pro mě jsou ještě mnohem horší než zaměstnanci, kteří vlastně vzniknou, okamžitě si běží někde pro nějaký funding a pak vlastně žijou v tom, že rejzují kolo po kolu peníze a. A ty lidi ne vždycky mají stejnou zodpovědnost. Tím chci, nechci říct mimochodem princip venture kapitalistů, jejich investici fantastický a když už máte špičkový investory, kteří vám pováhají z know-how a znám několik z nich, kteří jsou opravdu mimořádní a byl by radost s nimi dělat, tak a a tohle je něco, co mě na začátku vůbec nebylo vlastní. Já jsem do toho investoval obrovské svoje prostředky, svědomí mojí rodiny, že, že do toho dáváme všechno, ale od začátku jsme věřili v to, co stavíme a viděli jsme, co stavíme. Zároveň ty špičkový, ty klíčoví lidi jsou, jsou spoluvlastníci tím, že tam jsou. To znamená, já mám od začátku víru v to, že ty nejdůležitější lidi by měli věřit v to, že když do toho dají kus svého života, že, že, že pokusu tyhle tý cesty z toho budou mít mnohem víc než by měli jako zaměstnanci. Tak to je logika, kterou jsme, kterou jsme tam měli. Investora, my jsme měli relativně spoustu možností a spoustu jsem se věcí u toho naučil, musím říct. Nakonec jsme za. Uh, smysluplný podíl, mnohem uh, rozumnější a, a podmínek, než bychom měli třeba z venture kapitalisty, máme jednoho privátního spoluinvestora, uh, vynikající člověk s, s bystrou hlavou, uh, který uh, by, by rád uh, tam uh, i v budoucnosti investoval dál. A ale my teď nepotřebujeme, my začínáme mít čím dál tím víc zákazníků, generujeme hmm. výnosy, máme nějak jasně postavený plán, běžíme hezky spolu, spolu s ním. Pro nás tato debata podle mě bude až v momentu, teď ty penetrujeme Evropu, do roku a půl chceme opravdu vstoupit, my jsme o tím vstoupit silně na americký trh hmm. a, a to bude ten moment, kdy určitě povedeme debatu s někým, kdo nám v té, nejenom v té investici, ale zejména z pohledu know-how. My jsme v biznisu, který se jmenuje software as a service, tím know-how ještě pomůže dál, protože je spousta subjektů, kteří jsou schopni přidat mnohem víc než jenom peníze. Jinými je, slovy, netoužíme mít hloupý peníze. A jste vlastně na to už odpověděl, ale stejně se zeptám, vlastně vaše ambice bylo postavit globální startup, který Dneska už se dá říct, že už to tak je, že jste v Evropě. Ne, už jako peri, já, já, já jsem dalek, jako, to, co jsem se odnaučil, a už to nemusím dělat, to jsem musel dělat v korporacích, takový ty silní statementy hmm. a takový ty prohlášení, uh, já je nemusím dělat. Uh, já, já společně s týmem stavíme globální firmu, víme, kam to chceme dovíst, víme, jaká je naše ambice a opravdu vůbec není malá a jsme rádi, že na té cestě jsme, i přes COVID a přes to, co probíhá okolo nás hmm. uh, Rosteme, máme radost, když vidíme opravdu spokojené zákazníky, protože když vidíte spokojené zákazníky a to, co jim to přináší, tak máte jistotu, že ten biznis prostě bude velký. A vidíme, co máme oproti konkurenci. Víme, že jsme na trhu, který zásadním způsobem roste. Ten trh předtím, než. Já vlastně, když jsem to vymyslel, tak ten trh ještě nebyl moc. A potom začal růst třetinově každý rok, ten trh má, měl minulý rok 150 miliard dolarů velikosti globálně, což není vůbec malý trh, A, ale s covidem ten trh ještě dramaticky vyrostl, protože remote work, home office, způsob práce, který se v tuhle chvíli naprosto fatálně proměňuje, tak je něco, co nám otevřelo ještě obzory, s kterými jsme vůbec, vůbec nepočítali. A, ano, budeme globální firmu, Teď, teď jdeme tou Evropou, a jsme i v zemích, i, i mimo ní, třeba i v Latinské Americe, ale, ale a, ta Amerika je něco, co ví, kde víme, že, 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 že bez ní nemůžeme říkat, že jsme globální firma mm -hmm. a, a ten, ten kus cesty ještě před námi je určitě mm -hmm. velký ještě nějaký místo, kam byste ještě mimo tu Ameriku se chtěli dostat, nebo? Ne, teďka rozumně jdeme tou Evropu. My, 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 jsme, my, my jsme měli původně naplánovaný země a to se strašně změnilo, protože to máte takový ty, který vás napadlo hnedka uh, spojený královský, království Německo, Španělsko, Itálie, uh, ale ale najednou my vidíme, uh, Itálie je fantastický trh pro nás teďka, hmm. otvíráme Polsko, ale najednou jsme se objevili na Balkáně, protože máme globálního zákazníka, který je velký telekomunikační operátor je v mnoha zemích a je mimo jiný ve spoustě zemí na Balkáně, tak najednou jsme všude tam. Máme největší maďarskou banku, stejně tak máme maďarského operátora a najednou ten maďarský trh se vám otvírá, aniž jsme tam plánovali v této fázi být. Teď budujeme, v Itálii jsem zmínil Polsko, je spousta zemí v Evropě, kde už nějakým způsobem působíme, nebo tam máme partnery. Netuž neplánovali jsme být v Brazílii, najednou tam máme špičkový partnery a ty lidi jsou opravdu vynikající. Tak by byla chyba tam vlastně nevyužít ty příležitosti. Otvíráme teďka Skandinávii partnersky. A ale víme, že ten další krok logicky po, po té Itálii, Španělsku teďka budou ty Spojené státy, ale do té doby chceme mít kompletně vyladěný ten model, ten Software Aha. as a service model, což je opravdu engine, jakoby stroj, kterým to nabíráte, a v ten moment vstoupíme na tenhle trh. Uh, ty, ty, ty další trhy už uh, uh, budeme spíš říct tím způsobem. Máme partnera třeba v Austrálie, to máme jenom, je to oportunistický. Máme tam kvalitního partnera, kvalitního člověka ale není to proto, že by Austrálie byla v tuhle chvíli náš, náš trh, kde bychom chtěli, chtěli otevřít pobočku s 20 lidma určitě mm. ne. A teďka bych se chtěl zeptat, vy jste zmínil tu, tu koronakrizi ještě tady vlastně. Mm. A vy jste mi vlastně o přestávku říkal, že se vám v době koronakrize vlastně povedlo něco neuvěřitelného, že o vás byl vlastně extrémní zájem, že vlastně ty firmy tu vaši platformu chtěli okamžitě, pomalu bez smlouvy, ať, ať je to vlastně zítra. Čím si to vlastně vysvětlujete? Je to tou krizí, nebo je to změnou toho chování těch firm? Já jsem byl proslý tím, že jsem používal strašně často superlativy, a vy, jak jste teďka řekl, dva, tak já bych je nepoužil, ale my jsme se taky bavili o tom, že mě je strašně vlastně hloupý v téhle době říkat o tom, že se nám daří, protože ta situace, která je v okolí strašně složitá a nám pomohla. My jsme museli strašně věcí změnit, změnit business model, to jak fungujeme. Přizpůsobit se, ale to, že my jsme schopni změřit obrovský množství dat, to, že jsme schopni je zobrazit v reálném čase, tak ta potřeba najednou byla mimořádná v těch firmách, byla, byla veliká v tom, aby ty firmy viděly, co se jim tam děje, jak se liší, když lidi dělají doma, když lidi dělají v ofisu, tak to nám přineslo obrovskou příležitost a ta pokračuje, ale mění se to. A to ten důvod, je vlastně ty lidi najednou chtěli vidět a máte pravdu, že normálně s tou velkou korporací ten proces trvá třeba 3-6 měsíců, někdy i díl, a než tam vlastně naplno začnete, a když přišla ta první vlna té korona, tak, tak byly velké firmy, které vůbec neřešily nějaký pilot nebo něco, říkali, my to potřebujeme spustit teď, tenhle pátek, příští, příští, příští týden, říkám, neblázněte, ale nemáme podepsanou smlouvu. Oni říkají, uděláme to na, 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 purchase od order a pak vyřešíme to ostatní. Tak v tom se to opravdu změnilo, že, ta, že najednou vidíte, jak ty firmy v té krizi fungují v mnoha ohledech jinak. A jak, jak musí být mnohem víc flexibilnější, že i přesto, že mají složitý procesy, do kterých normálně mluví desítky lidí a zpomaluje desítky lidí, tak najednou některé věci jdou neuvěřitelně rychle a to je podle mě poučení nejenom pro nás, ale zejména pro ně, že dokážou fungovat úplně jinak, nejenom s remote workem, ale i, i se způsobem rozhodování, že můžou být mnohem efektivnější. A Jirko, váš startup se vlastně dostal mezi nejzajímavější a nejúspěšnější startupy na světě. Jak se vám tohle povedlo? Já bych vodil to nejúspěšnější, určitě ještě nejsme. To budeme, jo. až budeme opravdu unicorn a, a budeme vydělávat obrovský, obrovský peníze. O takhle se psal Ta po vás po postu, píše se tak o nás v novinách, je to asi z toho důvodu, že to je asi to nejzajímavější, to slovo nejzajímavější. My jsme dostali relativně nějaké množství ocenění na globální úrovni, kde jsme opravdu obstáli v té největší konkurenci na příštěma industries. To bylo, to bylo asi něco, co vás potěší, ale to, jak se změnilo moje myšlení zase oproti té korporaci, tam, když jsme dostali nějakou cenu, i zpromenu tím nějakou trošku legrační cenu, tak jsme to jako strašně slavili, aby jsme tomu dodali důraz a aby vlastně se dělalo to PR. Když děláte vlastní biznis, tak to je něco, co vás potěší, ale to, co měří váš úspěch a neúspěch, je počet uživatelů, který máte, jakou máte takzvanou traction, jak, jak, jak získáváte ty zákazníky a to je, to je prostě těžká práce, a jak jsou s tím spokojení? To je naše posedlost, proč věříme, že v tom, když jsou, jsou spokojení, tak vy máte ten výstup. A pak je ten výstup, který je finanční. To znamená, já doufám, že budeme i nej, nejúspěšnější. Tam, tam děláme všechno pro to, aby jsme byli, a, a ta cesta je, je určitě náročná. A to je pro mě měřítko, už nejsou, že dostaneme nějakou globální cenu, ale je to, že jaký biznis jsme udělali, jak je to velký a jak je to dlouhodobě udržitelný. V tom jsem totálně změnil myšlení, že. že cena je hezká. Jsme strašně rádi, že jsme byli oceněni opravdu třema cenama, který si strašně vážíme. Ty teď, teď, mi že žádný soutěže neprobíhají s výjimkou jedný, protože, nebo nějaký oceně, protože jednoduše ty eventy nejsou. ale to bylo takové pozbuzení. ale tohle je jiný. nejúspěšnější znamená, že opravdu to dotáhneme tam, tam, kde to chceme mít, tu firmu. A jste teďka řekl, že děláte všechno pro to, aby to bylo dlouhodobě udržitelný, mm -hmm. ten biznis. Co přesně proto vlastně děláte, nebo jak, jak se ta firma chová, aby byla dlouhodobě udržitelná? Neděláte biznis, který je krátkodobý. To je podle mě úplně, úplně základní věc, že ten biznis, i ty díly, i ty obchody, které děláte, to, jak stavíte tu logiku toho řešení. Nesmíte být zaměření na to, že teď vydělám prostě nárazové peníze, ve si je, uteču od toho zákazníka nebo od toho řešení a ať se pak děje, co se děje. My to musíme stavět tak, že to řešení, ale i ty vztahy s těma zákazníkama jsou postaveny na dlouhodobosti, na tom, že jim dlouhodobě permanentně přinášíme nějaký přínos, i když krátko by třeba Nás to stojí víc peněz, nebo nebo ten profit tam máme nižší, tak jim dodáme to, co v tu chvíli e, potřebují. My se strašně snažíme odlišovat od těch velkých dinosaurů, který jsem nazval, který opravdu e, maj, si berou obrovský peníze za téměř nulovou nebo někdy zápornou přidanou hodnotu, za jakoukoliv blbost, si naúšťují obrovské peníze. My, my, my jsme strašně transparentní, ale stojí vás to jenom tolik peněz a víc vás to stát nebude a tohle všechno vám dáváme. A, a u nás je možné si to totálně zkustomizovat a všechno to v ceně. To znamená, ty, ty naši zákazníci si to poskládají přesně, jak oni chtějí. E, nejenom ty řešení, že si vyberou třeba z osmi řešení, čtyři, poskládají se tam jednotlivý featury, ale, ale, ale vyberou si jak to vypadá zevnitř. A když to budou chtít změnit e, z, z jednoho layoutu na jiný, tak my to prostě uděláme stejně na týden nebo ze dne na den. A, a, a oni nám za to neplatí. Je to prostě součást toho, toho business modelu, který máme. E, stavíme dlouhodobý vztahy, díváme se na to jako dlouhodobý, dlouhodobý biznis a neděláme jednorázový obchody, které by byly jenom pro peníze. A vy jste teď tady zmínil jedno slovo, transparentnost. Nad tím bych se chtěl pozastavit. Protože si myslím, že to pořád u spoustu firm hmm. jako chybí, že třeba v bankách ne, už se to jako hodně zlepšilo, ale pořád to není tak jako stoprocentně transparentní pro ty, pro ty klienty a pro ty koncové uživatele. Čím si myslíte, že to je, proč to ty firmy vlastně takhle dělají? Vydělávají peníze. To je strašně hmm. jednoduché. Když řídíte velké firmy, sedíte na obrovských portfoliích, Tak uh, vy to neděláte jenom, uh, když tu firmu řídíte, protože uh, chcete konat uh, dobro, to vy říkáte. Tam je obrovský hmm. mí míra pokrytectví v těch velkých firmách, to je prostě daný uh, tou, tou, tou podstatou. Ale vy to děláte mimo jiný, protože máte nějaký akcionáře, s kterými máte týdny nebo měsíčně koly a vy jim musíte obhajovat, že plníte nebo neplníte. A když sedíte na obrovském portfoliu, tak to mimo jiný znamená, že najednou, když se stane něco neočekávaného, kdy, kdyby vám to způsobilo, že přestanete plnit, tak vy se prostě podíváte na to portfolio a budete přemýšlet, co s tím portfoliem uděláte, abyste z něho ten výnos dostal. A a tím se může snižovat transparentnost. To znamená, pokud se zaměříte místo na nějakou opravdu dlouhodobou vizi, dlouhodobý směr, a, že chcete něco zásadně změnit a jenom na to, že máte doručit tenhle plán tohodle roku a sedíte na velkém portfoliu, tak máte obrovský pokušení a vždycky ho tam budete mít. Na to, že zahýbete těma kohoutama a ono vám to tam nakonec nateče ale ono to může poškodovat. Já nemám rád slovo, jako by použil slovo transparentnost, ale může vám to narušit ten dlouhodobý vztah nebo důvěru v tu konkrétní instituci nebo v tu industrii. Ale, ale, tady nebudu soudit jakoukoliv industry, to je prostě tak to je. Vy máte akcionáře a, a je dobrý si uvědomit, že, nemáte jenom, že nejsou jenom akcionáři, že máte stakeholdery typu zaměstnanci, že máte svoje zákazníky a důležité je najít balans mezi tím vším. A podle mě jeden z největších Komuž tu řízení velkých organizací najít, najít a nacházet permanentně rovnováhu mezi krátkodobými cílemi a dlouhodobýma. A v momentu, kdy se zaměříte nebo jste nuceni se zaměřovat jenom na ty krátkodobý, což mimochodem nemusí být chyba těch lídrů v těch třeba zemích, ale může být to, že jsou k tomu tlačení tou velkou skupinou z různých důvodů. Tak a když se zaměříte na ty krátkodobí a zapomenete na ty dlouhodobí, tak pak může být následek to, co jste teďka popsal Honzo. A hmm, hmm. ještě jak jsme se bavili o tom výkonnostním poplatku. Tak ještě, ještě jsem se chtěl zeptat na jednu věc k tomu. Vlastně vy jste dlouho fungoval v bankách a v českých bankách je vlastně normální, že tam se právě účtou ty fixní poplatky hodně a třeba v zahraničí ve Švýcarsku v privátních bankách tak už jdou tím směrem toho výkonnostního. Proč si myslíte, že ty české banky k tomu nechtějí přistoupit? Já nebudu svůj český banky, protože český banky, já, já mám respekt k bankovnictví jako k industrii, hmm. je tam obrovské množství kvalitních lidí, kteří dělají dobrou práci mimochodem i pro tuhle zemi a to, jak se banky třeba chovají v tomhle období, by mohl být příklad mnoha jiných institucí. Hmm. To si myslím, že, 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 že nemám problém říct nahlas. A myslím si, že české banky v tuhle chvíli mají mimořádně kvalitní management, když se podívám na ty nejvýznamnější banky a, a rozumím tomu, co, co, co dělají. Jasně, poplatky je obrovský téma, který v České republice jsou. Myslím, že výrazně, když jsem zakládal banku tak já jsem to pozicionoval vlastně proti, proti těm zlejím bankám, který mají ty velké poplatky. Od té doby se strašně moc změnilo, strašně moc věcí se změnilo v té nákladové struktuře. A jednu věc ať budeme rádi, nebo nebudeme rádi, nebo dvě věci k tomu možná řeknu. Jedna věc je, české banky nejsou švýcarské banky, kdy jste dlouhý desetiletí v naprosto stabilním prostředí, naprosto v prostředí, který má svoje specifika, i švýcarské banky mají svoje specifika. České banky prošly velmi turbulentně od nějaké první republiky přes socialismus, vlastně přes znovu vznik bank. A a když vynechám ty největší excesy, tak dávají stabilitu této zemi. Současně s tím asi není na škodu říct, a to se netýká bank, ale týká se to obecně České republiky, těžko říct, nebo těžko říct, asi do této debaty moc nechci, čím je to daný. A čestí spotřebitelé, zákazníci, klienti si ne vždycky umí vydupat svoje práva a nechají si jako některé věci líbit. A, ale ty prosím nemluvím o bankách, mluvím obecně o České republice a je to tak trochu škoda, protože kdyby e, sm, možná ta poptávková strana byla o trošku silnější nějakým směrem, tak se to změní. Ale my musíme někam dozrát, jakoby země jako společnost ve smyslu toho, že e, třeba budeme chtít spíš ten výkon než něco jiného, ale, ale to znamená i, v, i vyspění ekonomicky, nejenom, nejenom po sociální stránce. A Jirko, náš pořad je vlastně i o nějakých zestupech a pádech českých podnikatelů a obecně vrcholových pozic. E, tak by mě zajímalo, jestli jste vlastně zažil nějaké období, kdy jste si řekl, tohle se třeba nepovedlo. A naopak, co, co se vám třeba v poslední době i se startupem vaším teďka vlastně extrémně povedlo nebo povedlo? Jo, ne, tak e, v životě se mi nepovedlo strašně moc věcí a, a, a udělal jsem strašně moc chyb a, a vlastně podle mě... E, je důležité si vždycky uvědomit, že člověk udělal nějakou chybu a, a, a po druhý neudělat a, a vlastně chyba, když lidi nejsou schopni si přiznat na těch nepovedení a je strašně moc a, a, dělám je určitě dál a snažím, snažím se je neopakovat. A stejně tak ani nemám takový to pišný, já spíš mám občas nějaký pocit uspokojení, když se, když se něco podaří a, a, nejvíc to mám spíš třeba směrem k dětem, než, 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 k než, než biznisu. U biznisu vím, kam to chci dovíc a pak budu mít teprve pocit té spokojenosti. Ty jsou takový dílčí, že podepíšete nějakou velkou společnost nebo společnost, která je v mnoha, Mnoha zemích, najednou vidíte, že, že, že ty algoritmy, které jste vymysleli, fungují. Máte strašně dobrý pocit, kdy vidíte, že to prostředí, který jste měl v hlavě, je udělané, je to hotové, lidi to mají rádi. Ale vy ani nemáte možnost si to vlastně uvědomit, protože běžíte pořád. My, my se nezastavujeme a my jsme za poslední období, který nejdaleký, udělali 44 releaseů. V té korporaci uděláte dva za rok. A to na ten běh je tak intenzivní, který běží po dvou týdenních cyklech. Vy se účastníte denně e, obrovské množství videokonferencí se zákazníkama, teď bohužel už je nepotkáváme zase fyzicky, že nemáte možnost si uvědomit, spíš si uvědomit to, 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 co z čeho mám rád, že prostě hmm. máme hezký vztah s dětma a, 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 a máte nějakou pohodu v téhle oblasti. To je to, je, to je to, co asi, když z toho biznesu vypadnete, tak, tak to je to, co vám zůstane. No. A vy jste říkal, jedna z posledních otázek, že budete spokojený až to vlastně kam to chcete jakoby dovést. Mm -hmm. Kam vlastně chcete dovést dneska váš startup One. To má několik rovin, já ji neříkám moc na hlas, takže já to asi trošku zamlžím, v tomto případě se omlouvám. A... Jedno slovo je unicorn, to je definovaný, ne ten, ten korunový, ale ten dolarový, ale pak je to spíš postavení té firmy jakoby globálně na tom trhu. Já, já, když jsem v tom listopadu 2017 vlastně si uvědomil tu obrovskou díru na tom trhu a nejenom díru vlastně v konkrétním trhu, ale že je tam meziprostor. Že, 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 že je jeden trh, což jsou opravdu ty dinosauři, na druhé straně jsou ty jedno, jedno dynamické firmy a uvědomil jsem si, co tam chybí a co není spojený, tak v tomhle tom prostoru bychom chtěli hrát prostě důležitou roli na té na globální scéně a proto teďka děláme všechno. Cesta je to náročná, ale, ale to je tam, kam to chceme dovíst a, a, a zároveň tam nějaký, nějak, nějaký prvek opravdu té spokojenosti a toho, jaký benefity dodáváme. To má to tři nějaký roviny, ale, ale hmatatelně je to slovo toho unicornu. Jirko, moc děkuju za rozhovor. Díky moc. Díky, hezký den. Dámy a pánové, děkuji, že jste si poslechli další díl podcastu Podnikatelská mysl. Pokud se vám líbil, nezapomeňte nás ohodnotit a přihlásit se k odběru na Apple Podcast, Google Podcast nebo Spotify. Můžete nás také sledovat na našem YouTube kanále Jancu Šanka. Jste majitelem firmy, podnikatel, či IT specialista nebo vrcholový manažer a přemýšlíte o investování? Můžete navštívit naše webové stránky jancušanka.cz, sekce Privátní zóna kde si s námi můžete domluvit konzultaci. Přemýšlíte, jak investovat v současné době a ochránit tak svůj majetek? Je právě teď vhodná doba k investování nebo je lepší držet peníze na hotovosti, takzvaně pod poštářem? Na tyto otázky budeme odpovídat každý měsíc v našem novém pořadu, kde se dozvíte aktuální vývoj na finančních trzích. Zejména se budeme věnovat příležitostem, které současný finanční trh nabízí a také tomu, jak ochránit váš majetek a vyhnout se tak možným rizikům, které by mohly vaše investice zhatit. Pokud vás toto zaujalo, dejte odběr YouTubeovému kanálu Jancu Šánka. Těším se na viděnou.